Jste byli svědky kouzla, který by nevymyslel ani nejlepší kouzelník. Viděli jste zhmotnění příběhu, jen jednou dostat šanci u dobrý kapely. Věříte tomu? Viděli jste kouzlo století. Napřed Andy, teď Johnny. A už tam na chvíli, takhle 50 lepů taky. Ale už mám náhradníka, dobrý, ne? Vlastně ne. Celé já. To je sestra Andyho, Johnny. No, to je jeho sestra. Fakt. Oni říkají, že jsou si příbuzný, no a říkám mu, to je jeho brácho. No tak jo, tak díky za přijetí. Dáme si ještě něco, nebo máme jít už pryč? Říkala mi paní pozorovatelka, chlapi, dejte si hodinku a půl a koukejte vypadnout, jo? Dáme si víc, jinak starostu nezvolí, to je jasný. Dneska se rozhodne o tom, jestli ho zvolí za dva roky. Buď nás tady nechá, nebo nás nenechá. A pak ho nenecháme my. Hej, Mr. Tambourine Man, hej!